na nás příroda a zbytek už udělá lesní vůně. Cítíte ten ozon? Jo, kdyby se takhle dalo řešit dusno, které občas zavládne v některé rodině. Ale víte, co uděláme si takové malé cvičení? Dejme tomu, že se nepohodnete s manželkou. Kvůli malichernosti vznikne roztržka, která pak přeroste v hádku. Hádka vrcholí, každý vezmete do ruky to, co právě máte po ruce. Manželka talíř, ale vy ne. Vy vezmete rozprašovač, jinak řečeno špricku, a rozprášíte po bytě vůni jasmín. Vyskytnou se tu ovšem dvě možnosti. Má-li manželka radši šeřík, talíř dopadne na předem určené místo. Ale má-li ráda jasmín, obličej se jí rozzáří a na talíř vám připraví večeři. Je pravda, je tu ještě jedna možnost, že manželka nemá ráda vůbec žádnou vůni, a nebo že má rýmu. Pak se musíte uchýlit k vědeckému prostředku, který popisuje Fan Vavřincová ve své scénce Psychoanalýza. Válčný. Výborný. To jsi pekla sama? Jistě. No ne, tak u nás vaří oca, víš. Je, to jsem ti neřekla. My máme nově vytapetovanou koupelnu a kuchyň. Oca si vymyslel na každou dlažičku motýla. On to má tak rád. Dole voda, potom pěna, pak moje hlava a samej motýl. Ty to nemáš? No tak my máme taky koupelnu. Jo. No a používáme... Představ si, já jsem vystřihovala ty motýly z lepící tapety. To nemáš představu, jak to drží na prstech. Yeah. To utrhneš z jedné ruchy, drží ti to na druhý. Já jsem přišla druhý den do kanceláře, já jsem měla motýla na zádech. To já jsem šla tuhle do kanceláře, no. A v kuchyni, upadla jsem. V kuchyni máme proužek, ale šikmo. Šikmo? Jo. Ota chtěla, aby to bylo... Teda já jsem chtěla, aby to bylo stejně šikmo. A Ota řekl, že modernější bude, když to bude jinak šikmo. On měl ty tapety málo. Ovšem, tam, co zůstaly ty díry, tak tam udělal drátěnou plastiku. Ota umí drátěné plastiky? On to neumí, ono to ho to napadne. No tak, toho drátěného švejka jsme koupili. A to je kýč. No, mně to budeš povídat, to je tedy ovšem, skutečně kýč. Ovšem, západ slunce, kochoptev s muchomůkou, sněhulku a topaslíky, sedm pochopitelně. Co tam ještě máme? Jelena, to už udělal sám. Krásnýho, nádherného jelena se zubama. Ota je úžasný. No to jo. On ví vždycky, co je poslední šlár. Ota zajde do kovošrotu a vždycky něco přinese. Podívej, tak tohleto, to je řetěz na krávu. A Ota ho suverénně použil na mě. Jo? No to je fun. Hele, on měl od jedné známý dámy z Kuwaitu paruku. Ta byla dělaná Na hlavu, že? No, jistě, ale na suchý podnebí. Jo, tak. Jo. Tady to zmoklo. Pršelo, zmoklo to. Takže... Nepoužitelný. Nepoužitelný. Ovšem, Ota sehnal takový pružinky, drátky, tady to vystužil, to je propojený všechno. Já mám tady takový špagátek, zatáhnu, cvakne to a mám výčes na večer. Teď, tady zatáhnu, cvakne to a na odpoledne. Univerzální záležitost. Na večer, na odpoledne, na večer, na odpoledne, na večer, na odpoledne, na odpoledne, na večer. No, ovšem Ota, když se potřebuje soustředit, tak on stojí chvíli na hlavě. Yoga. To ti předvedu. Ota mě to naučil, on si nenechává nikdy nic pro sebe, Ota. Podívej, zásada. 2 hodiny předtím nic nejíst. Jo. Nemluvit, samozřejmě. Nedejchat, teda jeho trochu, jo. Teď se nedíváš se na nic upřeně, ničeho si nevšímáš, nenos ty buchty pryč! Prosím. No. Já jsem jenom chtěla, aby tady nepřekáželi. Oni nevoschnou. Hele, yoga to ovšem, to je fantastický na mozek, to je no, vědecky prokázaný, to prokrvení to je výborný na paměť, na postřeh, na paměť. No, na postřeh. Taky.
kde mám kabelku? Tady. Jo, teď se na ní koukám. No, ovšem to není jenom stát na hlavě. To dovede každý pitomet. Jo. Yoga to máš držet dietu. Přejít na vegetariánskou stravu. Buchtis. To ne. To nemůže o to ani vidět. Já mu nějakou vemu, co říkáš. No. Taky cvičí Jiří jogu? No tak Jiří cvičí to... Necvičí, veď? To je ovšem vidět. Tak... To je vidět. No málo kdy. A drží aspoň dietu? No to... ne. Ne, nedrží. Ten ne. Sežere všechno, veď. No sežere, co si to... Promiň. Ulítla. Já se Jiřího totiž příšerně pletu s jedním kochem Španělem. Co? Oni jsou... Marie! Počkej, oni jsou si ale příšerně podobní. Příšerně. Jistě. No, to se neurážej, to je příšerně... Já se neurážím. To je příšerně hodnej pes. Jistě. To je ten kochr Španěl, kvůli kterýmu Ota začal chodit na psychoanalýzu. On se totiž Ota chorobně bál psů. Chorobně. Jo. A tohle to byl první pes, který se bál jeho. No a ta psychoanalýza, to je druhá fantastická záležitost. Yoga, psychoanalýza. Ten psychiatr tě úplně rozebere. Tady ty pudy a to proudění těch pudů a od narození úplně. Až po úmrtí. Proč se třeba bojíš psů? Proč třeba kradeš v samou psuze? A nemohl by, Lucie, nemohl by chodit Jiří taky... Co? Až tam co? Taky na tu psychoanalýzu. No. Co? To by on krade v samou psuze. No tak. To byl jenom příklad, že jo? No, mohl, Marie, mohl, já bych mu to zařídila, ovšem. Jo. Ovšem, jestli by to Jiřímu bylo něco platný. Ale tak co by to Jiřímu nemohlo být nic platný, když je to platný o to, že? Marie, podívej se. Ty jsi s ním 3 roky vdaná. To ti nemohlo uniknout. Co? Já ho viděla párkrát a je mi to jasný. Jiří, on je takovej, no, jak bych to řekla, takovej, no, hodnej. No tak, on, to jo, on je taky hlavně Jiří takovej do sebe, že? No, budiš. Ale no, budiš k ničemu, to ne zase. To jsem neřekla. To si teď řekla. To jsi řekla ty, Marie. Podívej se, já radši půjdu, já stihnu ještě parafín. On je. Ota je v sauně, my jdeme večer do Variété, víš? Ale přijď se podívat na ty motely, to si nenech uniknout, tak? Papa, Marie, papa. Ahoj, Marie. To ti byl zase dneska den. Uf. A krom toho ti mám tak strašný hlad, víš? Já jsem si totiž... Já jsem si zapomněl tady v kuchynce svačinku. Pochopitelně jsem nechtěl zbytečně utrát, takže kručí v žaludku. To je veselé. No, já nemám ovšem nic k večeři, ona tady totiž byla Lucie, víš? Lucie? No jistě. Pak jsem se taky trošičku zdržela v práci, takže já mám jenom sardinky, chceš? Ale dobrý, samozřejmě přines sardinky a buď tak odná denně k tomu nejméně 3 housky. 3 housky? Pivo máme? Ne. Ale mlíčko bude, viď? No jistě, mléko by tam bylo. To jsem rád. Jiří. Ano? A nic jinýho tě nenapadlo, než mlíko. A co myslíš, že mě mělo napadnout? No, tak třeba kefír, no. No co? No co? Kefír jde proti skleróze, že? A co pak někdo z nás má? Ale prosím tebe, nebo pěna do koupele, no? Tady zase na pleť, no? No já si myslím, že byla tady seč o večeři. Jiří. Teď mě napadlo, když jsi teď lačnej, ty jsi vlastně lačnej. Dovedl bys se na lačno postavit na hlavu? Prosím tě, proč bych se, já jsem to v životě neskoušel, asi bych se neuměl. No neuměl, to já vím, protože necvičíš jogu. Ale Marie, proč bych měl cvičit jogu, já mám nervy celkem v pořádku. Sobče, to on má nervy v pořádku, on jo, ale co z toho mám já, že ty máš nervy v pořádku? Jiný si vymýšlej paruky.
prhu. Takhle na večer, takhle na odpoledne dolů. Nebo Jelena, Jelena. A vůbec ne s tím na hlavě. Jelena, i. Nebo šeldi si takhle jenom po ulici. A zved si, ale prosím tebe. Kolikrát jsem šel po ulici? A zved si řetěz a zved ho pro mě jako na krávu. Marnižo. Taky ne, no samozřejmě, protože ty máš nervy v pořádku. No jistě, ale v hlavě pusto. Co blázníš? Ne, ne, řekla si pusto, tak se neopustí. Já jsem s tebe trošku popletený dneska. Teď už to vím. Já už je věřím. Ty jsi opravdu, ale teda budíš k ničemu. Ale Marie, vždyť jsi dosud nikdy nesvědoval. Neříkej mi Marie. Říkej mi Mařinko. Ale Mařinko, podívej. Já ti dělám, co ti na očích vidím. Přece jsem ti nedávno třeba... Co? Teď mě zrovna nic nenapadá. No, protože necvičíš jogu, tak ti nic nenapadlo. Ne, včera, zrovna včera jsem ti udělal držák na smeták. Udělal. Ano. Vypižlal. Měla si velkou radost, když se mi to podařilo. No, protože to jsem měla, protože jsem nevěděla, že si budíš k ničomu, ale normálně bych čekala, že uděláš samorost s tou třeba zelví hlavou, že jo? Ale ty normálně, když se zlomí to, tak to nastavíš čím? Klackem. Maruško, tobě není dobře. Tobě není dobře. Je mi dobře. Je. Sklad. Je. Není mi dobře. Mně není dobře. Jiří, ale mohli si mi pomoct. Jiří, já mám nápad. Ano. No, já mám nápad. Bobečku, podívej se, Brouku. Ty bys se směl nechat psychoanalýzovat. Oni ti to vysvětlej. Víš? Tak teď já udělám takový, počkej, udělám takhle. Já jí dám, budiš k ničemu. Ale psychoanalýzovanýho. Pošel. Já nevím, jestli by to teď právě nechtělo tu méně vědeckou metodu, trochu možná lesní vůně. Ale víte co, nechme se překvapit událostmi následujícího dne. Ahoj, Macku. Nazdar. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ja la la la. Já duší svého města jsem ženia. Klid, já se uvolňuji, doporučuji ti vřele to tež. Takovou trubku chtěl bych mít. Ty si piš? Nikdy nepiju, naopak bojuju proti alkoholu všemi způsoby. A nikdy dít dát dít dát dít dát dít dát dít dát dít dát. Ole okanga, a vy? Něco bych jet? No to jo, to jistě. Tak se uklidni a já ti, já mám tu... Já jsem z tebe taková. Já mám rýži s tou z rýží. S roštěnkama. Rýži. Ano. To je to jediné, co tě napadlo. Rýži. No co mě mělo napadnout, když jsem měla... Co já vím. Roštěnka. Třeba finský brzlík. Ala pompadour. S kaviárem. Klid. To je yoga. Na žvíkací celisti. Když nemyslím, žvíkám. Něco v hlavě musí být neustále v nepřetržitém pohybu. Buď to myšlenka, nebo čelisti. Ty jsi tam byl? Cvičím akomodaci. Zaostřuj zrak. Dopředu, dozadu, dopředu, dozadu, dopředu. Už tě vidím líp? Jo. Ano, potřebuješ natáhnout. Tak to. Ano, seš prcek. Ano, jsi krávka. No, ty ti to nikdy nevadilo. Ano, nevadilo, teď mě to vadí. Já v kladku i pro vás mám vedle. Já potřebuju velkou, normální ženskou, která mě bude reprezentovat. Natahovat se budeš ráno, v poledne a večer. Maria! Maria! Ty nemáš tušení, ani já jsem nevěděl. Co hluboko ve mně pod povrchem dřímá. Dřímá, ale teď to bude ven. Teď to bude ven, protože to musí. Dám ti růži, dám ti dám. Dávno vím, kde
poklad. Tak, Oli, byt natřeme ve stejnobarevné kostce, napřed stěnu, potom tebe, abys nerušila, až budu mít potřebu se soustředit. Jiříčku, já jsem chtěla, jestli by tě to nerušilo. Já jsem chtěla dneska večer naváčit prádlo. Ne, kde mám prádlo, to odlož, tím si nebudeme potlačovat osobnost. Marie, cestou po schodech sem k nám nahoru mě napadlo, že si zde v těchto prostorách pro začátek učiníme bazén. Pětkrát na tři, hned sem zpátky, jdu pro zběžku, kterou jsem ukradl v samoobsluze. Můžeme začít hned. Počkej, Jiříčku, prosím tebe, slib mi brouku, že už na tu psychoanalýzu nebudeš. Slib mi to. Maruško, smím-li být upřímný? No. To byla jen taková zkouška. Jo, ty jsi... Já jsem vůbec nikdy nevím. Já jsi se tak odechla. Ale zítra se tam chystám.